Mírové náměstí v Litoměřicích se ve středu 12. prosince zahalilo vánoční atmosférou. Zhruba 200 lidí se přišli společně zaspívat. Připojili se tak k celorepublikové akci Česko zpívá koledy, kterou již po 8. pořádají regionální deníky. Zpívání vánočních písní tradičně organizoval litoměřický deník s městem Litoměřice. Ta akce Česko zpívá koledy probíhá tuším od roku 2012. Vznikla spontánně, že tuším v Plzni začali se lidé scházet a zpívat na jednom konkrétním místě koledy v tom předvánočním čase. Postupně se ta akce i díky deníku rozšířila a konkrétně třeba v tomto roce se zpívá v Ústeckém kraji na asi 50 míst a konkrétně na Litoměřicku se zpívá na 16 nebo 15 místech. Tady v Litoměřicích kromě na Mírovém náměstí se bude zpívat ještě v Dětském Novově a Henlichu. Přítomné doprovázel dívčí sbor Puele Cantantes, vedený sbormistrem Romanem Palasem. Program zpestřilo vyprávění o vánočních tradicích. Na závěr zazněla Tichá noc, kterou si lidé zpívají již 200 let.